opravdu skvělý. No zdar lidi, tady Nakaši a vítejte u našeho hlídání The Baby in the Yellow. Další díl, pojďme na to. Tak jo, další část, další kapitola. Světy kolidují. No, přátelé, Tonda byl teďko docela chviličku hodnej, respektive celý tenhle ten třetí akt. A teď se podle mě začal trošku zlobit, takže, no. Každopádně, Newtona zachránil, to je jenom tak jako na rekapitulaci, skočil po něm, když nás chtěl zabít. A my se teďko probouzíme a nevíme, co se stalo. Nicméně máme tady tuhletu... Jo, nemáme. Taky ani nevíme, ježiši Maria. Čau, to je strašná radoletto. Ach jaj. Zlobivej. Tak. Pojďme teda dovnitř. A máme to asi vyzkoušet. Čistě teoreticky. Červená to pravděpodobně nebude. Nebo bude, protože je tady všude. Zkusíme červenou. Dobře, zkusíme červenou. Nezalejvej teďko. Tak. Čau, Tondo. Uděláme bombání, jo? Je to bílý. Je to oranžový. Co to? OK, nevím, ale vypiješ to. cool, to se mi hodí. Jako nevím úplně k čemu, ale... Výborně. Dobře, zkusíme udělat jiný odvar. Co třeba zelenou? O, teď to bude modré. Dobře. Počkej, to je zatěžkávací. Zatěžkávací nepotřebuju, já potřebuju. Tenhle a tenhle. Dobře. Je to modrý, ale je to jinak modrý. Tondo, jsi v pohodě? Je v pohodě. Tak. Já. Smršťovací, dobře. Dobře, to je menší. To znamená... Já si to nemůžu, sorry. Dobře, to asi není ta správná kombinace. Tohle a tohle. Zlaté, ano. Ano. Je tady doktor. Je tady doktor. To je ono. A, sakra. To jde? Sorry. Počkej. Tak, Tondo, vypij to. Opravdu skvělý. Ne, no. Musíme to stabilizovat. Oh no. Musíme najít cestu nahoru. Kudy se jde nahoru? Tudy se jde nahoru. Gyrosféra, tudy. Zablokováno.
cool. Ale nechceš to odblokovat? Jakože máš třeba ohnivý oči nebo něco takového, ne? Cool. Zatím pořád ještě není emergency. Dobrý vědět. Default outfit. Nechceme, chceme. Chceme klauna. To by se taky nejde nahoru, dobře. Je to dost sorry, no. Sorry, sorry, sorry. No, oheň, ano, oheň. Počkat, položíme tady Tondu. Toníku, pojď sem. A dáme mu napít ještě jednou lahvinky. To je ono, ohnivý prdy. Dobře. To je ten jeho, to je jeho pokojíček. Ale ne, Tondo, přestaň, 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 okamžitě přestaň. Dobře, nefunguje to. A máme sehnat, jasně, ten dudlík, jasně, máme sehnat ten dudlík, Tonda se zlobí, Tonda se zlobí, ale ne. Ach jo. Tondo, počkej. Jsem ten dudlík. Tondo, kde jsi? Kde je Tonda? Kde je Tonda? Toníku. Dobře. Uspali jsme ho, moje šichta končí. Jdu si sednout k televizi a počkat, až přijdou rodiče. No, zamčeno, počkejte, jak zamčeno? Dobře, dobře, dobře. Prostě, proč jsem dávat do téhle hry takovouhle skvělou feature? No nic. Stabilizace neproběhla, dobře, proč? Vůbec nevím. OK, jeden se stabilizoval. Chápu, chápu. Hej, Voko, co je Voko? Maria, fuj. Dobře, nešád na Voko, píšu si. Zkusíme to. Tohle dole, dobře, stabilizujeme to. Tohle mělo stabilizovat ten... Oh. Dobře, tak ne v tomto pořadí. Napřed tenhle ten. Pak tenhle ten. Pak tenhle ten. Výborně. Vše je v pořádku. Tondo, nešahej na to. Tondo, nešahej na... Tondo, nešahej! A jsme v rejži. Jsme v rejži. Ale... kdo to tam dal? Dobře. Opravdu skvělý, Tondo. Ale ne, ale ne, ale ne. Dobře. Ahem.
Zdráme. Já nevím kudy. No, ale jak mám Okej. Tudy. Tudy ne. Klínek. Ne, počkej. Co? Pomoc. Št. On o nás neví. Jak se tam schovává? Huk? Und? Ne, dobře. Mně se líbí, jak tady mají ty dvířka pro tu kočku. Slezeme opatrně potichoučku dolů, aby o nás to nikdo nevěděl. Opravdu skvělý. Dobře, nešahat na oči, nekoukat na oči. Not safe to pick up. Jo, dobře. Ale prohledat tu zahradu a najít chybějící části. Tady je zase ten doktor. Můžu tam dát doktora? Newte? Taky ne. Chudák. Dobře. Jako... Asi vedle. Dobře. Tady to? Ano. A kde je ta druhá část? Tady máme, přátelé. Tak, pojďme to uzavřít. Zabezpečit. Tak, skvělý. Tu máš! Zdráme! Ale ne. Ale ne. Kde je Newt? Sakra. Dobře. Zdráme. Newte, dělej, vem to. Tak. Počkej na mě. Dobrý. Huh. Tak. Kajdu. Co se stalo s tím králíčkem mimochodem? Ježiš, je chudák, jak tady odpočívá. Ja. No, tak. Ježiš. Insert the core. Jak to udělat? Mám to tam hodit? Jo, tamhle. Tamhle je lávka, dobře. Nekoukej tak na mě. Ne. Ještě, že máme Newta. Newte, drž to. Zabili Newta. Byl tak mladý. Budeš navždy v našich srdcích. Čus.
Co se děje? Oka. Pohltilo to Tondu. Povedlo se nám konečně zastavit ďábla Tondu, nastolit mír a balans v galaxii, porazit Thanose a vypočítat obvod kruhu. Je to tak. Tohle mi hrozně připomíná svítící symbolist Duma. To je Tonda! On se vrátil! Oni se vrátili. Why did you bring him here? Not this time. Kde jsi byl celou dobu? Toto není konec. Nové kapitoly, secrety, outfity a mnohem, mnohem víc. Fuu. No, hezké, moc hezké. Utekla nám tady jedna kočka někde, nevím. Každopádně, tahle ta hra, vážení přátelé, já jsem jí zapnul, že z toho bude jedno, maximálně dvě videjka. Že to prostě bude jenom vtipný video o tom, že budeme hlídat dítě, který je posedlý ďáblem. Já jsem absolutně netušil, jak moc se tahle hra totálně šíleně rozvine. A jaký hluboký, šílený vesmír tady v tomhle tom je. Jakože... já nevím. Šílený. OK. No, nicméně, to bude z téhleté série, teď už asi, z téhleté hry všechno. Doufám, že jste si ji užili. Napište mi, co si o ní myslíte, protože nevím, co to znamená tohleto. No a ode mě už to ale pro tuhle tu sérii bude zase bohužel všechno. Děkuji, že jste u ní vydrželi, děkuji, že jste ji dokoukali. Samozřejmě budu mega rád, když ji doporučíte kámošům, protože tahle hra je přesně. Tahle hra vypadá, že je něco úplně jiného, než nakonec je. Takže dejte mi vědět, že tahle hra za to stojí a ať tomu dají šanci taky. Děkuji za sledování, mějte se krásně. Čau, čau.